Aké tady je kačátko. Jaký jedno. A někde máme i čík. A tam vzadu. Je čík, já jsem si jistý. Kde tam? A tady je čík. Tady je číča, literálně. A tady je koťátko. A oni se nemají rádi. A to je důvod, proč točím video. A tohle je taková menší věc. Proto to chci sdílet. A natáčím video. A tady koťátka, tam je čík. Koťátko, kotík. Koťátko, čík. Koťátko, čík. Takže tohle bude hodně creepy. Tohle bude tak 10minutový video. A nevím. A jak to? Protože koťátko to prostě chilluje tady. A čík se minká. Takže nevím nějak moc. A koťátka je docela chill. Takže nevím, co se stane. Takže možná tohle bude konec nějak. A jak to přesně skončí. Ale koťátko zlobí, to je jistý. A čík je prostě chilluje. Mám se, že si koťátko sem půjde. No je i nachcípaný, kámo. A ona tam chilluje literálně. Já budu asi dělat každý den 5minutový video tohodla. Protože, kámo, tohle je hrozně crazy. Koťátka se dívá na číka. Ale necítí se jako ono. A hraje se s trávou. Takže tohle bude něco nemožného. Tohle bude tak 10minutový video, ale to už zní hodně neférově, ale já tady máme číču. To už je minka zase. Koťátko, který prostě si hraje s trávou bez nějakého důvodu. A se jí líbí tráva. Doufám, je asi jako každá normální kočka, protože kočky rádi trávu. Nebo aspoň číča má ráda trávu. A normálně jí. Nevím proč ani. Ale chce být zdravá. A čík se na ní dívá. To je nemožný. A zase minká. A čík se zatím čuluje. Asi žádná bitva ten... Počkej, to je koťátko. Ne koťátko, kámo, what? Ale koťátko, tam je koťátko. Když je to hodně blízko, tak tam je. Já prostě zašlu, ne. Jo, ona tam chilluje. Vidíte to bílý? Kámo, vidíte to bílý? To je koťátko. To je hrozně jako nejvíc intenzální věc, co se mohlo stát. Jako. Tohle bude legendární. Nebo prostě to bylo legendární přehlídko, to je důvod, proč tohle vůbec točím. A koťátko se zase hraje s trápou. No a číča se zase myje. To je asi bude docela bod tohohle videa asi. Jestli něco budou vůbec dělat, to asi ne. Ale vypadá to dobře. Očičou se hýbá. Už někam dá. Kde je číča? A tam? Já si budu muset skrčit, abych tam nějak blízko, já vám to přiblížím. Tam je čík. A tady je koťátko, což čumí prostě. Já asi teďka půjdu dolů. A ukážu vám číka trochu. A zde začnu vracet tohle. Nevím, kde by se na to dívalo. To koťátko je jak víme, jak reálního koťátka je 3.
To koťátka je IQ3. Což je literální bod zdance koťátka. A Kíka je tak aspoň 17. Teda 20 asi. Protože asi k 20. Možná víc než 20 asi. To koťátka je definitivně mě docela hloupý, takže nevím. A jo. Asi to vypadá, že tohle bude zajímavé video. Tak já už to budu končit teda za 3, 2, 1. Naschledanou.